Čau! Festival Friendly Fest se nám pomalu ale jistě blíží a vám se minulý rok líbilo video, kdy jsme vám ukazovali kompletně celý areál. Protože je toho letos opravdu spoustu, vzal jsem si Hana. Čau, Hane. Ahoj. A ukážeme vám, jak bude vypadat areál letošního Friendly Festu. Takže jdeme na to. Přímo za mnou najdete hlavní vstup. Vstupy budou tři. Na každé straně festivalu, u parkovišť i tady, budou dvě kasy. Takže nemusíte se bát toho, že budou nějaké obrovské fronty. Samozřejmě nějaké určitě budou, protože kapacita areálu je 15 000 a doufám, že vás přijde co nejvíc. Protože za podpory města Frenštát pod Radhoštěm jsme pro vás mohli na celý tenhle festival nastavit vstupné 149 korun a děti do 12 zdarma a ZTP zdarma. Takže to je, co se týká vstupenky, ať pochopíte, že taková malá částka za to, co vás tady všechno čeká, je opravdu, opravdu sranda. Tady na místě bývalého skateparku najdete dvojitou u rampu, kde budou jezdit BMX jezdci, skate jezdci a koloběžkáři. U obrovské dvojité rampy najdete chillout zónu a tady před ní bude sanitka a budou tady doktoři, kdyby se nedej bože komukoli cokoliv stalo, nebo vás bolá hlava, měli jste úpal nebo cokoliv, tak tady bude jednotka pohotovosti, která se o vás postará. Podél celé Astry bude obrovská bike zóna od kluku z bike servisu a na téhle travnaté ploše bude postavený pump track. Takže už jenom v téhle první části budete mít spoustu zábavy. Všechna tahle zábava i s dětskou zónou, která je právě tady v parku Astry, kde budou dva hrady a spousta dalších aktivit, tak celá tahle zóna kompletně je zdarma v rámci vstupenky za 149 korun. Ještě bych zapomněl, tady bude bar a těch barů bude celkově po festivalu 5. Takže v každém sektoru festivalu najdete jeden bar, takže pokud půjdete někam dozadu, tak budete tam možnost mít si koupit pití a občerstvení. Nebude to tak, že budou jenom jeden centrální bar a to samé i toalety. Ty budou kompletně po celém areálu, u každých budou umyvadla a budeme se snažit, abyste měli maximální komfort. Málem bych zapomněl, na konci téhle dětské zóny budou RC Jeepy, které budou taky v rámci vstupenky zdarma. A podél celé téhle hlavní ulice budou ještě vystavené offroadové speciály, na které se můžete podívat pěkně zblízka. V další sekci tady budou mít zažitkové jízdy kluci z Drž Volant, takže tady bude například McLaren, Porsche, GT3 a Lambo a další kousky samozřejmě. Dále tady budou kluci od Adama Pešla, Special Brothers, kde budou mít vystavený kamion s motorkama. Tam, kde stojí autobus, tak budou kluci z Night Ride, budou mít tady vystaveného Kevina, Skylinea, budou tady s 36 a Třícou. A potom tady, kde stojí Evo, tak budou zažitkové jízdy s Evem. Takže přesně jak říkal Han, tady vedle Eva bude stan, který je pro vás důležitý v tom, pokud si chcete zajít nějaký zážitek. Spousta zážitků je tu zdarma v rámci vstupenky, ale jsou tady i placené, protože samozřejmě kluci mají obrovské náklady na některé zážitky a věci, takže aby se jim pokryly aspoň náklady na festivalu, tak tady najdete stan se zážitkovými žetony. Funguje to tak, že nejdražší zážitek bude za 3 žetonky a začíná to od 1 až po 3. U každého zážitku zjistíte, kolik stojí, budou tam mít jako svoji speciální tabulku. Důležitá věc, z každého prodaného žetonku budeme dávat penízky na charitu, protože tady sbíráme samozřejmě i v rámci celého festivalu na charitativní účely. Hned vedle toho bude náš footbokem stan, tady bude chillout zóna, bude tady kompletně celý merch na prodej, budeme tady mít trička, mikiny, klíčenky a všechny věci, které máme na e-shopu, budete si je moc tady zakoupit, budete si je moc vyzkoušet, můžete si je odvést přímo z festivalu. Takže pokud se budete chtít s náma i vidět, nejlepší místo bude tady u nás ve stánku, budeme se tady pohybovat, protože tady už nám začínají drift depa a o těch vám řekne Han. Takže právě teď vcházíme do místa, kde se budou nacházet depa, tady všude na tady té lajně, až vlastně za tady tu budovu Motorgearu. A tady si budete moct zakoupit samozřejmě i zažitkovou jízdu driftu. A o kousíček dál, tam na tom samotném rohu, kde jsou ty kachličky, tak budou lety dronem, které si taky budete moct vyzkoušet a bude to přímo na trati, takže uvidíte přímo trať, jak budou jezdit auta nebo i motorky v driftu. Takže bomba. A na druhé straně od dep bude food zóna, která bude začínat tady, takže tady všude tak budou stánky a i hlavně na této hlavní ploše, kde stejně tam ta paní, tak taky bude stánek určitě. Budou tady burgery, klasická jídla, káva a i hlavní bar. Bude tady šéfkuchař Radim Svačina a i například kluci ze Zebry. Takže určitě se máte na to těšit a do svého bříška jenom to dobré. O kousíček dále právě vcházíme do dění, kde bude hlavní stan, kde se budete moct vyčilovat, takže tam budou pivní sety, budete si tam moct vzít jídlo s tama,
sem a v poklidu si ho sníst bez toho všeho ruchu, co tam právě bude na druhé straně sedít. A zároveň tady budou kluci od basketbalu, kde budou probíhat zápasy a zároveň si tu budete moct naučit basket. Moc dobře si zapamatujte tohle místo, protože v 15.00 tady přijede konvoj Harley Davidson. Tady budou mít svůj vlastní stan s vystavenýma motorkama a přijede tady spousta motorkářů z Harley Davidson klubu z Ostravy a dovezou nám tady svoje stroje. V 15.00 projedou kompletně celým festivalem, takže uvidíte krásnou přehlídku motorek a všechny motorky zaparkujeme tady do okola kolem téhle budovy a budou tady stát. Takže 15.00 příjezd Harley Davidson Ostrava. Minulý rok jste byli zvyklí, že tady byl vstup. Ten se posunul o obrovský kus dál, protože tady budeme mít obrovský jeřáb od autojeřábu CAP. Tam v tom rožku bude zaparkována V3S-ka. Na parkovišti budou vystavené další auta a Zebra, restaurace, kterou určitě všichni znáte, bude normálně otevřená, takže si tam můžete dát taky jídlo a využít bar. Takže festival je opravdu letos i na téhle straně moc zvětšený a my si budeme ukázat hlavní plochu a druhou půlku festivalu. Takže jdeme na to. Takže právě se nacházíme na hlavní ploše, kde bude stage stát zde jako minulý rok, ale celá tato zóna se bude zvětšovat, protože minulý rok tady vlastně byly stánky s jídlem, ty tady nebudou, takže celé se to zvětší. Budou tady probíhat samozřejmě drifty, stanty, rozhovory a všechno kolem toho. No počkej, Hane, důležitá věc, že krom toho, že tady bude ta hlavní plocha a bude tady ta show, tak letos jsme pro všechny diváky posílili tribuny a bude tady víc toalet a hlavně tu bude průchod do další zóny festivalu. Takže letos nečekejte 4 tribuny, bude tady mnohem více, takže se můžete klidu usadit na tribuny a užít si ježdění a všechny shows, které tady budou maximálně naplno. Jako takové menší, možná spíš trošičku větší překvapení je i to, že firma Continental, která sídlí by the way přímo ve festivalové zóně, tak po minuloroční skvělé spolupráci jsme se rozhodli, že vymyslíme i letos pro vás program přímo v areálu Continentalu. Je to super zážitek, protože se budete moct podívat přímo do téhle fabriky, která sídlí ve Frenštátě pod Radhoštěm. Je unikátní tím, že přímo v téhle fabrice v jediné na světě se vyrábí masážní systémy do značek, jako jsou třeba Mercedes-Benz. I to C-čko, které vlastně máme teďka na ježdění, tak právě do něj se vyráběla technologie právě tady ve Frenštátě, hned vedle garáže. Kromě toho, že bude otevřena kompletně celá fabrika, tak tady najdete i dětskou zónu, limonády, nějaké aktivity pro děti, vystavené Mercedesy, takže se budete moct podívat, jak tyhle systémy fungují v praxi. A myslím si, že to je jeden ze skvělých zážitků, protože dostat se za tyhle stěny, tyhle fabriky, není jen tak. Navíc, co se týká celé dětské zóny, která je kompletně zdarma ve vstupence za 149 korun, tak právě díky Continentalu je celá tohle zóna pro děti zdarma. Jsou tu i další aktivity, na které se můžete těšit a my jsme strašně moc rádi, že firma Continental podporuje festival Friendly Fest. Právě teď se nacházíme v důležité části, kterou si určitě zapamatujte, protože tady tudy, kde to bylo minulý rok zavřené, bude koridor do další části festivalu, ale nemusíte se bát, protože... Jsme si pro vás připravili informační cedulky, které budou rozmístěny všude možně po areálu, takže se rozhodně nestratíte a svůj zážitek anebo vystavený exemplář rozhodně najdete. Je to tak. Dále vcházíme do naší ulice, kde najdete techniku z technických služeb, jejich úplně kompletní techniku na všechno, co používají. Tady na pravé straně budou hasiči, kteří například budou ukazovat, jak uhasit auto na hlavní ploše. A o kousíček dál, uprostřed mezi budovama, na popravé straně bude stát kombajn, který si budete moct bez problémů prohlédnout a určitě z vás to dost lidí bude zajímat, protože si nemyslím, že ho všichni viděli, tak abyste si ho mohli prohlédnout úplně kompletně. Právě teď se nacházíme na místě, kde bude mít vystavené auta člověk, kterému bych chtěl strašně moc poděkovat, že letos na tomhle festivalu je. A je to rodák z našeho města, Aleš Loprajs, který tady poprvé v historii vystaví všechny jeho dakarské Tatry. Takže na tomhle plácku v dakarském bivaku Aleši Loprajze najdete úplně všechny jeho dakarské Tatry. Já mám z toho husí kůži, jenom tady stojím, protože vidět je všechny na jednom místě, tak si myslím, že to bude skvělý zážitek. Ale to není všechno. A naproti Aleši Loprajze zde budou mít kluci z Librosu, z zážitky Libros, svoji Tatru šestikolovou a Hamra. Dále kluci z Koprkapu zde budou mít své rally auta a o kousíček dál budou ještě Kenemy, které si budete moct všechno do nich sednout a je si vyzkoušet na trati s klukama. A jak už jsem mluvil o těch zažitkových jízdách s rally auty, Kenemy
Tatrou a Hamrem, tak právě zde budou probíhat všechny ty jízdy a kluci z Librosu si pro vás ještě připravili jedno překvapko, které vám nebudu říkat, ale bude to fakt zážitek. Spousta z vás si pořád klade dotaz, kde budete parkovat. Máme tady zařízených spoustu parkovacích míst, tady bude centrální parkoviště, kompletně celá cesta a kompletně celé tohle pole. Pokud by nám to náhodou nestačilo, budeme tady mít dvě odstavné parkoviště příchodem zhruba do 5-6 minut a veškeré tyhle údaje vám dáme do QR kódu, který najdete tady. Tam najdete veškeré mapky a všechny věci a nemusíte se bát, že byste se nedostali a neměli kde zaparkovat. Právě teď se nacházíme v místě, kde máme naši garáž. Venku nás čeká Monster Energy zóna, budou tady oba dva Monster Trucky, bude tady Tuning zóna, Lover United a Illegal Night. Tady po téhle straně u parkoviště najdete Route 88, kde budou klasické auta, najdete tu staré Porsche, staré Mercedesy a různé krásné veterány. Bude tu i SLSO, které má otvírací dveře nahoru, to bude schované tam pod přístřeškem. A bude to vlastně až za celý ten roh dozadu. Takže tady najdete takovou tuning zónu a dokonce dorazí i náš RC Drift Team a ten bude mít tady svoji vlastní trať. Takže uvidíte i tady drifty ve zmenšené podobě, ale nenechte se odradit, protože ty malé autíčka, když jezdí, vypadají skvěle a kluci to opravdu umí lítat dveř na dveře. A teď se pojďme podívat k nám do garáže. A ti, co z vás ještě neměli svou možnost se podívat do naší garáže, tak po celou dobu festivalu bude otevřená. Kluci z Reshopu tady budou mít svoji zónu a všude tady budou vystavené auta z naší garáže. Pomalu, ale jistě se blížíme ke konci tohoto videa, ale úplně na celé finále festivalu, zhruba okolo 9. hodiny, jako je teďka, tak nás čeká závěrečná noční show. Sou? Sou. Sou show. Sou show. Všechny auta, všechny motorky a všichni, co tady na hlavní ploše budou jezdit, budou vás připraví neonovou show, budou tady pyrotechnika, budou tady světla, budou tady podneonované auta a ta noční atmosféra si myslím, že stojí úplně nejvíc za to. Protože když se všechny auta rozsvítí a vidíte plameny z výfuku, celkovou tu atmosféru, když auta jdou prostě v 5-6 za sebou, tak si myslím, že to si nemůžete nechat ujít. Takže díky moc, že jste dokoukali až do konce. 17.8. se vidíme na Friendly Festu. Kolik je tady vstup? Ještě jednou to pojďme zopakovat. 149 korun. Přesně tak. Za tohle všecko jenom 149 korun plus spousta zažitků zdarma. My se na vás těšíme. Areál má kapacitu 15 000 lidí. Jsem zvědavý, kam to posunem. Budeme se na vás moc těšit. Takže 17.8. Friendly Fest. Těšíme se na vás. Ahoj.